Dobrý večer, vážení diváci, nedělní VIP svět. Stejně jako u včerejšího VIP světa, přiznávám, že jsem jej předtočil v pátek, protože v sobotu jsem měl, nebo já to točím teď v pátek, jo, takže budu mít zítra a v neděli bychom řekl, že jsem měl poslední boxerský zápas svého života v Praze, v Olešovicích, ve Fortuna Aréně. Vy už víte, jestli jsem vyhrál nebo prohrál. Já to v době natáčení to, tohle pořadu nevím, tak si nechám poradit, ale určitě v pondělí, až budu natáčet premiérový díl, tak si o tom něco řekneme, přiznávám se. Že jsem nikdy v životě nevystupoval před deseti tisíce lidma, tak já vám řeknu, jaký to bylo. Jo? Jestli si teda budu něco pamatovat, je možný, že ne. Někde jsem slyšel, že ten box není moc zdravý na hlavu, že po, ně, po něm odumírají mozkové buňky. Je to možné? Já na to mám takovou teorii, že odumírají ty slabí, aby uvolnili místo těm silným, což nevím, jestli je úplně pravdivá teorie, ale druhou teorii, kterou k tomu boxu mám, že kdo blbej do té tělocvičny přišel, tak z ní jako chytrej nemohl vylézt. A já jsem do ní přišel chytrej. Jo, aspoň si to myslím. Tak, tak pojďme k dnešnímu VIP světu. Já jsem si vybral narozeniny pána jako do rubriky výročí a narozeniny, který ho mám moc rád. A je to jedna z mála celebrit, kterou jsem nikdy neviděl, jako ve skutečnosti. Viděl jsem ho na divadle, byl jsem mnohokrát divadle Y a ten má, pán se jmenuje Jiří Lábus. Bylo mu včera 74 let. On se proslavil spoustou rolí, které zahrál, ať už to byly role v troškových komediích té trilogii Slunce, seno, jahody, nebo v Arabele, kde hrál Rumburaka, legendární Arabele, ale těch rolí byla prostě spousta, někdy větší, někdy menší, ale vždycky jsme Jiřího Lábuse očekávali s nějakým takovým potutelným úsměvem, kdy nám jako takzvaně cukali koutky, že jo. A těch rolí, které stvárnil v Ypsilonce, byly desítky a stovky. On tam strávil v podstatě to je pražské divadlo v podstatě celý svůj herecký život. Vytvořil takovou dvojici s Odřichem Kajzerem. Možná si pamatujete na takové ty estrádní pořady české televize, televize, kdy hráli nebo kdy dělali pořad, možná přijde i kouzelník a tam jako tu svoji vzájemnou chemii dali na televizní obrazovku. Tuhle tu vzájemnou chemii oni dávali těm stovkám diváků, kteří přicházeli do Ypsilonky, to jo, ale v divadle je vždycky jenom pár set lidí, Y není moc velký divadlo, takže než byste nazbírali dva miliony lidí, který je, který, kteří se smáli, když dělali tu, uh, možná přijde kouzelník, tak to by trvalo, to, to jeden herecký život nestačí. Tak panu Lábusovi bylo 74 roku. Uh, Oldřich Kaiser už si jako žije svůj život. On se oženil s Dášou Vokatou, tvoří spolu jako umělecký pár. Uh, vystupují spolu, skládají písně, zpívají spolu. Odřich Kaiser je, je, je znám svými vztahy. Byl manželem Nadí Konvalinkové, teď je partnerem Dáši Vokate. Se týká vztahu Jiřího Lábuse, tedy soukromí, on je na to jako pes. On se o svém soukromí odmítá bavit. Víme, že je bezdětný, že žije sám, že je svobodný. Žije v pražských Vršovicích a to je tak všechno, co o Jiřím Lábusovi víme. Je to jedna z těch tradičních hereckých celebrit, který o svém soukromí ani nepípne. Já jsem tady zmínil Arabelu, ten legendární seriál, tak teď jak je mým zvykem pár zajímavostí o tom seriálu Arabela, který se mimochodem natáčel v české televizi v nějaké koprodukci s německou televizí. Jiří Lábus tam stvárnil jako tu postavu Rumburaka, čaroděje Rumburaka a Jana Naďová tam stvárnila postavu Arabely. Mimochodem, původně tu Arabelu měla hrát Libuška Šafránková, ta ale tu roli odmítla, protože měla nějaký jiný povinnosti. To natáčení trvalo zhruba dva roky a Jana Naďová, ta, ta, přiznala, že za to dostala tehdejších 70 tisíc korun. No, za dva roky natáčení Tehdy to byly docela velký peníze, když si to srovnáte, tak tehdy koupit si chalupu třeba někde, jako na rekreačním bydlení. Tak stálo zhruba tak 100 000 korun. To znamená, že si vydělal na chalupu. Byt v Praze se koupit nedal, takže to neříkám, to neříkám jako srovnání, protože to se koupit nedalo. Ty byly buď družstevní nebo státní, ale chalupu nebo chatu jste si koupit mohli. Tak za ten honorář si mohla v pohodě choupit pěknou chatu. Honorář Jiřího Lábuse, Rumburaka, ten zveřejně nebyl, ale předpokládej mež, že příliš rozdílný nebyl. Řekl bych, že to tak pro prachy úplně nedělali. Ten příběh toho, ten znáte, majitelem hradu byl jakýsi chechota, který nějak po tisíci letech pozemského života se rozhodl, že o to nebaví a přeměnil se v lesní vůni, pak tam byly, myslím, že to byl blekota, pekota a, a, a fekota, a pak tam byly psy, myslím, jekota a, a nějak, já už nevím, všechny tyhle ty pekoty, už si přesně nepamatuju. Prý třeba při tom natáčení byl problém s jedním těch psů, který byl hrozně žravý, ale protože už se to nedalo přetáčet, protože vystupoval v těch prvních dílech, tak tam musel zůstat. Akorát dělal těm rekvizitářům strašní problémy třeba sežral všechno, co viděl. Takže když se dělali ty hostiny a tak, tak na stole nemohlo nic být, protože on se nedal udržet. On tomu nerozuměl, že se to natáčí, on to chtěl sežrat. Takže nakonec prej dělali ty hostiny, když na stole bylo jídlo, ne kvůli tomu, co rekvizitáři, herci nebo kameramani by si dali potom po natáčení, to se obvykle takhle dělá. Na náklady štábu se koupí občerstvení, teď moderně řečeno catering, ale to, to je jako catering je opravdu pro herce a členy štábu, když se někde natáčí, a tam dostanete polívku a sendvič a nic moc. Nebo brambory a řízek a žádný trhák. Ale když se dělá jako slavnostní tabule, jako se připravuje, aby zahrála v tom filmu, jo, tak se na to samozřejmě všichni těšejí. Taková odbočka. Víte, co je mezi štábem a osazenstvem televize nejoblíbenější pořad, který se v televizi vyrábí? samozřejmě, že vaření, jo? protože když se to dovaří, tak se to hned sní. A ten, co to vaří, ten to jíst nechce. Takže se to dovaří, naservíruje a odevzdá se to kameramanům nebo klukům do režie. Ty mají radost, aspoň si je trošku uplatíte. Ne náhodou. Záběry na televizní kuchaře jsou nejpečlivější, protože se jim kameramani, režiséři a obrazoví střihači snaží zavděčit. Tím pozdravu naše kluky v režii. My se určitě vrátíme k vaření, aby mě měli rádi. Jo. Ale zpátky k tomu, k té Arabele. E, tak oni ty tabule museli udělat tak, bohužel, ne proto, aby je snědli, ale proto, aby tomu psovi nechutnali. Jo. Takže třeba šlahačku dělali z holicí pěny, jo, aby ten pes prostě věděl, že je to hnusně, se na to má vyprdnout. Jsou tam taky některé chyby, jo? třeba když se sněhurka vyprovází trpaslíky, tak těch trpaslíků je šest. Potíž byla v tom, že ty trpaslíky, u Sněhurky hráli opravdu lidi malého vzrůstu jo. a ta, ta produkce nedokázala sehnat sedm, prostě jich sehnal jenom šest, takže jich je tam šest. Nebo ti představitelé těch dětských rolí Honzíka a Mařenky, tak ty od režisera Václava Vodlíčka nedostali text, který by se měli naučit. Jo, protože Václav Vodlíček říkal, hejte, to nemá cenu, oni jsou neherci, když je budu učit text... Tak to bude vypadat špatně, neautenticky. Jo? Protože oni budou vyděšení a budou vzpomínat, jak při zkoušení ve škole a nebude to fungovat. A zkusil takovou poledňákovskou věc. Marie Poledňáková, česká režisérka, byla jako geniální na práci s dětskými herci. To není nic jednoduchého, jo. Práce s dětskými herci opravdu není sranda. A Marie Poledňáková to uměla. Proto ty nejlepší komedie, nejlepší filmy s dětskými herci v hlavních rolích dělala Marie Poledňáková. S tebou mě baví svět, jak vytrhnou velrybě beli, stoličku a tak dále. A Vasa Vodlíček to udělal Poledňákovsky. Těm dětem řekl před natáčením, o čem to je. A nechal na nich, ať si vyberou slovník, ať to prostě zahrajou tak, jak to cítí, ať si nic neučí. Prostě jim řekli jenom, o čem to je. A dopadlo to bezvadně. A nebo produkce řešila ten vlk, jak tam mluví, jo? jak to udělat, aby mluvil. Jo? A oni tomu chudákovi psovi, což byl německý ovčák, nalepili na zuby žvíkačku. <laughs> A on si to snažil sundat a když se mu to povedlo spolklon, tak mu tam nalepili další a on chuják, aby mluvil, tak si snažil sundat ze zubů žvíkačku. Taky jeden z těch hlavních představitelů, Vladimír Dlouhý, který tam hrál, měl v průběhu toho natáčení obrovský problémy s alkoholem. Tradovalo se, že to natáčení se prodlaž, prodlužovalo protahovalo právě kvůli Vladimíru Dlouhému, které, který v té době procházel prostě alkoholickým obdobím. On byl jako alkoholikem v podstatě celý život nebo celý dospělý život, také alkohol na jeho úmrtí měl velký vliv, ale prý ta Arabela byla náročná. Přesto Václav Vodlíček na rozdíl od spousty jiných jako projektů dokázal udržet na place jako přátelskou atmosféru. Helejte, film není jako jednoduchá disciplína všichni jsou pod velkým časovým tlakem, protože ten štáb je veliký. Počítá se to na takzvané natáčecí dny. Jo? A tlak samozřejmě producenta je, aby těch natáčecích dnů bylo co nej, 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 nejméně, že jo? aby to stálo co nejméně peněz. Jo? To není tak složitý spočítat. Máte prostě štáb, dejme tomu 60-80 lidí, kameramanů, osvětlovačů, rekvizitářů a tak dále, a tak dále, a tak dále. Všech těch filmových profesí, kostymerek, maskerek, to je prostě jsou desítky profesí, a máte jich 60 na jeden den uh, daných dohromady. Když už je dáte, všichni tyhle ty lidi, kteří mají taky práci někde jinde na, na 20 dnů dohromady, tak to prostě na těch 20 dnů musíte natočit. Já neznám film, který by trval jako víc než 20 natáčecích dnů. Za socialismu to samozřejmě bylo něco jiného, ale ale uh, to, tehdy byli ty herci zaměstnanci barandovských studií a bylo. Teď už je to těžší. No, abych se zpátky vrátil to, tomu to, co jsem chtěl říct. Jo. Právě kvůli tomuhle tlaku, množství lidí na place, různých povah, konfliktům, jedna profese navazuje na druhou, jo, takže když paní skriptka to prostě zvrtá a, a herec má na, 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 ruce jiný hodinky než včera, tak se to musí přetáčet. Je vždycky spousta konfliktu. Když se natáčí film, tak to není příjemný většinou. Jo. Není to příjemný. Ten výsledek na obrazovce je příjemný nebo na plátně, ale ta atmosféra příjemná není. Václav Orlíček, prý byl jeden z mála režisérů, který dokázal udržet na tom place jako klid ty konflikty utlumovat a proto možná to díla, ty díla Vásá Vodlíčka jsou vždycky tak fajn, jo. Upřímně třeba Zdeněk troška má podobný talent. Režisér, když je ještě konfliktní a na ty herce řve a štábu furt něco vytýká, tak pak je to očistec. A věřte, že vím, o čem mluvím.